A nakonec se podíváme, co se dnes dělo na Vltavě. V Davli se utkali nejlepší závodníci z Evropy na vodních skútrech. A víte třeba, co je to backflip nebo barrel roll? Pavle, víš to? No já nevím, dalo by se to odvodit, ale jestli to nevíte ani vy, tak se teď na to můžete podívat. A to dokonce i z pohledu samotného závodníka.